V sobotu 24. července se ve Štěchovicích uskutečnil již druhý ročník závodu vodních skútrů Skidjet. Tak, jak to vypadá? Vypadá to, že... A znovu, skvěle, jeď. V této disciplíně se koná i mistrovství Evropy. Série těchto mistrovských závodů bude letos v srpnu ukončena v pražských Žlutých lázních. Teď je tam loď k tomu ještě do toho, tak teď je to divočina. Pane Erneste, ve Štěchovicích byl dneska závod. Co to bylo za závod vlastně skútrů? Dneska to byly závody vodních skútrů, byly to hobby závody, to znamená, mohl se do závodu připravit a přihlásit každý, kdo chtěl, kdo měl vodního skútra. Podmínky pro závody byly dané jasnýma pravidlama, bojky, byly to závody na rychlost a byly to závody na dovednost. Závody na rychlost jsou to závody, které se jmenují hydrocross, závody na dovednost, na akrobatické prvky jsou freestyle. Já jsem viděl ale, že někteří závodníci seděli a někteří stáli u toho. To je zase jiný styl. Ano, ty závody, nebo respektive jízda na vodním skútru se liší na dva stroje. Jedním se říká sedačka, to jsou vodní skútry typu sedák, a pak jsou vodní skútry typu stojka, to tam se zase stojí. To jsou určené pouze pro jednoho jezdce a jízda na vodních skútrech se liší ve stabilitě, v obratnosti, v rovnováze. Jsou to rozdělené kategorie. Vodní skútry jsou v České republice relativně handicapované. Jak je to možné? Ano, v České republice jízda na vodním skútru je obecně zakázaná. To znamená, že státní plavební správa vydá doklad o způsobilosti k plavbě, ale nejsou prostory, kde jezdit, kde trénovat, kde vůbec tento vodní sport provozovat, proto jezdíme do zahraničí a do jiných států Evropské unie, kde to tak není. Paní starostko, v Štěchovice pořádali závody vodních skútrů. Vodní skútry jsou relativně handicapované. Jak to, že vy jste tady povolili tento závod? No, tak já se vrátím trošku do historie. Já jsem byla docela významným odpůrcem povolení vlastně plavby vodních skútrů, ale pak jsem se seznámila s těmito stroji, seznámila jsem se i s lidmi, kteří tento sport provozují, a oni se v současné době, paradoxně, když všechny ty podmínky, které splnili, které na ně byly kladeny, tak oni se dneska paradoxně dostali do situace, že nemají kde jezdit, protože se jim všechny dráhy ruší. A protože já už dneska můžu říct, že právě protože jsem přišla z té druhé strany, o tom sportu něco vím, tak budu patřit mezi ty, které je budou podporovat. Proto je tady ten druhý ručník ve Štěchovicích.